Tohle je prosím klobouk, kouzelníka patláka a matláka a v něm žijí dva králíci, Fizi a Vlček. Jenže tomu se nikdy z toho studeného klobouku nechce. Jsou tady ještě nějaký nudle? Já nevím, takže si nacvičíme jezení nudlí, že? Fuj, tyjo, musím vlastně udržovat dietu, že? Nesnáším patláka a metláka, to vám povím na rovinu. Babiš mě mete koštětem. Hej, tak, Vlkandže, nebo jak se ty jmenuješ? Co jima? No, co? No, tak musíme jít na pláž, ne? Nejdu, Fizi, prosím tě. Jede, tak ale. Na pláži se prodávají nudle. No, co ty nesnáším, já jsem jenom koš. Aha, hele, co to je Titanic? Na něm bychom zrovna letět neměli. Ty, tak to je jakože pěkný, tam jako chci. Hej, nemluv za mě, já vůbec nevím, kdo jsem. Jakože, jako nevím, zase si ztratil pojem, oča. Jsou tady ještě nějaký nudle? Co vy to děláte? Jak vy jste normální? Cože? Já si tady ležím. A paní, jako, svičte pane, paní, já vás vůbec nevidím. Musíte, jako, že tady takhle. Takže, jsou tady ještě nějaký nudle? Tak počkejte, co vám dělat? Nudle, co to vůbec je? Já jsem Mexičan, mě úplně všechno jedno. Vypadněte z mojí výletní lodi. A to není Titanic. Aha, tak promiňte, na Titaniku nejsou nudle? No, tak to vážně nejsou, takže vypadněte, jinak vás si projdete té poprkně. Co je, šéfe? Dělej, my jsme mafiáni a převážíme ten kokain, takže je koukej vypadnout. Dobře, šéfe. Počkej, zastav, on nám chce dát nudle. Já vám ukážu, jak se tam vůbec vezu. Co tady děláte, tady se vaří nudle. Jo, fakt, tak to vám rád pomůžu, jako. Počkat, vás kde nudle dělají z brambor? Co jsou to nudle? Hele, co jste vy, pronáváte nudle? No, ještě tam, tam je šéf a tam zase kabina. I dobře, takže jdeme uklízet. Tak. No, tak to jsem po vás zrovna nechtěl, ale tak jakože dobře. Tak, dělej Vlčku. Ty tak. Dělej, Fizi, já jsem před tebou. Ty, co, kde to jsme? No, já nevím, vypadá to jako zkažené nudle. Fakt? Hele, nás mě... Já vám ukážu šanci. Mám vás. Teď vás zavezu vaši majitelům patlákovi a matlákovi. Ne, to snad ne. Kam se podělí, tak jsou úplně jakože... Pomoc, tady jsme. Tak se podívejte na tohle. No, já tady pluju už 20 let a jsem úplně v pohodě. No, typněte si, kolik mě. Co ty děláte? Nevím, co? No, tak to je urážka. Mě je teprve 60. A jdou na harmoniku, vidíte to? No fujte, ale hnusné, máte tu nudle. No, co to je? No říkám, jestli tu máte nudle. No, tak počkejte, já se podívám. No, tak kde jsou ty nudle? No to já nevím. No, a já nevím, co teď, jsou tady nudle? No, kde jsou zase? Já to vůbec... A tam jsou. Já jim ukážu. No, tak jdeme. Hele, šéfe, už asi mám. Jsem na záchodě a troním. No tak to mi tam moc neřekl, šéfe, tak dobře, já je tady zničím. A jejdo. Jsou tady ještě nějaký nudle? Tak to je vemte, protože ten kokain nikdo nesmí vidět. No, prosím.
A všechno byla zásterka, jak vás chytit. Já vám kážu. To je strašná písnička. A ti jsou rozkošní, když vezmu domů. A já si s vámi to zarádám. No, nádhera to je. Nádhera tam připomíná moje mládí. No fuj, hraje to strašně. A když tady nejsou nudle, tak my odcházíme. Co děláte? Oni se projdou po prkně. No, tak to si jako vypijete jednu baňu na skle. Bye bye. Hele, vy se projdete po prkně. Tak jo. Šblun. Spadli jsme a topíme se. Pomoc. Tak a my musíme jít zase k těm hrozným prtlákům a mrtlákům, že? Doufám, že budou mít nudle. Bohužel jo. Jsem unazený, co ty fyzi? Já nevím. Tak, konečně jste tady k fyzi. Takže dejte domyšlenému učitelovi like, odběr a dělejte, takže čau čau!